tyto první dvě formace dostávali dnes hodně prostoru na ledě. Jak jste se cítili? No já můžu říct za sebe výborně. Jako no. Už trenér nás už před zápasem na to upozornil, nebo upozornil ty první dvě lejny, že my si zahráme trochu víc a myslím si, že si nikdo z nás nestěžoval, no, protože jsme byli v parádním tempu a myslím si, že to bylo i vidět, že jsme si vytvořili jako dost velký tlak i šance a že to nám napadalo konečně, no, trošku. Takže pomohlo to, že jste byli hodně na ledě? No, určitě, každý mu se pak hraje líp, když je ve větším tempu, v větším zápřehu, líp se mu jezdí, a, takže určitě, no, zase na druhou stranu ta třetí čtvrtá to je na tom bita, no. A jak jste se cítil vy osobně, ubývaly síly rychle nebo tím, že se vedlo a vypadalo to nadějně, se hrálo líp? Ne, my se hrálo celý zápas dobře, říkám, byli jsme ve velkém tempu, takže když se takhle hraje, tak je to spíš lepší, než kdybych, já nevím, tam seděl třeba 7-8 minut a pak šel na led, no, a takhle, když je to furt v pravidelném tempu, tak je to paráda, no. Dá se to třeba vydržet v pátek, neděle, takováhle hra? Samozřejmě, určitě, jako, horší by to bylo, kdyby tomu bylo 3 týdny za sebou, já nevím, pátek, neděle, úterý, to už by bylo horší, ale když je pátek, neděle, jenom dva zápasy za týden, tak se to dá krásně vydržet. Od toho jsme trénovaní a měli bychom to vydržet. No.